Ty dorůstající děti, ty se v našem věku, tak ty se skutečně velice rychle odtahovaly. A to byly výjimky, to byly jeden, dva skuteční přátelé, který prostě se nestyděli a stýkali se s námi dál. Jednu takovou příhodu, je to snad drobnost, já jsem chodila na hodiny na klavír a byl to učitel, jehož manželka byla Češka, on sám byl Němec. A když přišel, když byl září, my jsme to platili snad, já nevím, jednou za měsíc nebo jednou za týden, to si nepamatuju. Ale pamatuju se, že jeden večer u nás se zazvonil, pan Opl se jmenoval a říkal, už ke mně nechoďte a dlužíte mi 10 korun. No tak to mě, panč to byl do té doby náramně slušný pán. A najednou se projevil takhle hrubě, tak to se mi jako velice dotklo. Ale nemyslím, že bych byla jak si dohlídla nějak moc daleko. Ty důsledky toho určitě ne, poněvadž, jak říkám, náš táta vždycky říkal, ale tady se nic nemůže stát a přijde zázrak a lidi nám pomůžou a sem Hitler nikdy nepřijde. Jako jedna moje teta, která bydlela nedaleko, řekla, proč bych ty nešli odtamtať, já jsem ještě jejich osud vlastně ani v knize nezjistila. Ta říkala, proč bychom odsaď utíkali, my jsme nikomu nic neudělali. Což byla pravda, ale to byl názor mnoha lidí.